No a na pódium přichází producent ze společnosti Inbornmedia, pan Matěj Pavelčík. Vítejte. Welcome. A blahopřání s rukou Tomáše Vosla, cena České televize. Matěj, do you believe that music can overcome darkness? Věříte, že hudba může překonat temnotu? Samozřejmě, a my jsme to dokázali, myslím, právě tímto filmem, protože jsme hráli v tom nejtemnějším místě na světě. Tři klavíristé hráli, nejprve polský klavírista, který hrál na rampě Osvětimi Birkenau, druhý von hrál na mostě Singyu v Koreji, já to neumím správně vyslovit, název toho mostu je to most, který postavil z části Kim Il-sung a druhou polovinu Američané, je to velmi symbolické místo, symbolické kvůli rozdělení dvou Korejí. A třetí klavírista, Marek Basmati, který hrál v Libanonu, hrál tam pro Syřany, své krajany, pro jejich asi přes milion v Libanonu a hrál pro ně, nemohl pro ně hrál přímo v Syrii, tak hrál v Libanonu. A také tam zuřila válka. Dokázali jsme, že hudba může léčit lidské duše, může i zastavit na okamžik čas. A může přinést světlo do míst, která světlo potřebují. A také se domnívám, že právě i ta hodnota toho filmu ještě narostla vzhledem k tomu, co se odehrává ve světě a vlastně hned za polskou hranicí na východ. Kdybychom ten film točili dnes, tak bychom si patrně vybrali i nějaké zničené město na Ukrajině a klavírista by hrál tam. Takže je to velmi aktuální. Děkujeme. Ano. Matěj Pavelčík, producent.